Já tě vidím. Ale, Žakino. Žakino. Čau, deníček, čau. Žakino. Ale, čuču. Nech to bejt. Musím najít ten hadr. Co je, fešáku? No jo, čau. Žakínko, pojď. Žakínko, zlobíš, zlobíš. No, nechoď se do toho. Ten se mu líbí, ten hadrovej. To není hadrovej. To je tenisáček. Počkej, já to namočit. No, kopni. No. No, do Hollywoodu půjdeš. Ježišmarja. Přines míček. No. To máš? Tak se s tím kroutí. No to už si mě dávno mačkat. Co? A já ho nefotím, já ho natáčím. No takhle. Bacha jde za tebou. Čajna.